Ahoj lidi, vítejte u naší série Fortnite teorií. Dnes se podíváme na to, co se odehrálo během druhého víku. Na mapě nám začal levitovat Loot Lake, což nám konečně odhalilo i Kevina. Mimo to nám pokračuje příběh s Jonesem. Ten se podle daných důkazů snažil převést stroj času z Pleasant Parku do Dusty Divot, ale po cestě se s kamionem vyboural a tak skončil stroj času v Loot Lakeu. Ještě taková zajímavost. Celá tahle nehoda se pravděpodobně stala jen kvůli malé slupce od banánu. Již zmiňovaný Dusty Divot bude v příběhu taky hrát ještě velkou roli, jelikož se v této lokaci už začala stavět raketa. Ano, přesně ta raketa, která v sezóně X způsobila černou díru. Na tu raketu by se asi pravděpodobně během čtvrtého víku měl přidělat stroj času. To by ale tím pádem mohlo znamenat, že pokud se vše bude opakovat stejně jako dřív, tak by se do Zero Pointu společně s touto raketou dostal i stroj času, nebo ne? Ale to nám tím pádem nabízí další možnosti. Buď to se stroj času jednoduše nárazem zničí, což by ale nedávalo moc smysl, proč by Jones si dělal, anebo ten stroj času dokáže jakýmsi způsobem odnést Zero Point do budoucnosti. Tak či tak ale nevíme, jaký by to měl význam. Možná by to zlepšilo stabilitu ostrova v té budoucnosti, kam bychom se strojem času odcestovali, nebo to má jiný důvod? Mimo to se nám na mapě opět objevila zvuková nahrávka od doktorky Sloanové. Tentokrát u Loot Lakeu, opět vedle stroje času. Pojďme si ji společně pustit a postupně rozebrat. Jones, Sloan here. I feel like I've done this before, so let's assume I have. Unless this is deja vu. Alright, short version. You're back here for a reason. You're smart enough to figure it out. And it's not to change the future, by the way. Drop that fantasy right now. This is an extraction, and you're leading the way. You cannot hesitate in your duty, Jones. The world you're leaving is one of many, and there are more worlds than even you can imagine. Keep it that way. Do the job. Teď si pojďme tuto nahrávku přeložit. Jonesi, tady Sloanová. Přijde mi, jako bych tohle už dřív dělala. Takže předpokládejme, že ano. Ledaže by to bylo déjà vu. No nic, zkráceně. Jsi tady zpátky kvůli nějakému důvodu. Jsi dostatečně chytrý, abys na to přišel. A není to o tom změnit budoucnost, mimochodem. Hoď tuhle fantazii za hlavu. Tohle je extrakce a ty jsi v čele. Nemůžeš váhat ve své povinnosti, Jonesi. Svět, který opouštíš, je jeden z mnoha. A je tu více světů, než si vůbec i ty dokážeš představit. Drž to tímhle směrem. Udělej tu práci. Z této nahrávky si můžeme povšimnout, že Sloanová už začíná být zmatená ve své mysli. Zdá se, že jí veškeré věci kolem stroje času začínají lézt do hlavy. Kromě toho, ale důležitou informací je, že ta práce, kterou má Jonesi udělat, nemá mít nic společného s budoucností. Což nám tím pádem hned vyvrací již dříve zmiňovanou teorii o přenesení Zero Pointu do budoucnosti. Naopak nás to ale více mate, takže stále pořád nevíme, co je to za práci. Když tedy tahle práce nemá žádnou spojitost s budoucností, tak musí mít spojitost s minulostí. Co kdyby tedy měla zachránit nějakým způsobem celou sedmičku? Možná se ta raketa navede pomocí stroje času a Zero Pointu přímo do nějakého místa, kde je sedmička uvězněna. Takhle to zní celkem šíleně, ale nic není nemožné. Mimochodem, taky bych rád zmínil, že v příběhu už dlouho nefigurovala Amy. Ta naposledy šla zachraňovat Scientista, ale to už je pěkně dávno. Co se s ní teda stalo? Uvěznili ji taky? Nebo se jí nějakým způsobem záchrana povede? Celý příběh s Amy je už částečně zapomenutý, ale přesto záhadný. Možná se o ní dozvíme v příští kapitole. Když už zmiňuji novou kapitolu, tak nám líkři také odhalili novou mapu, kterou bychom měli dostat v příští kapitole. Když se na ní podíváme a nebudeme teď řešit, jak moc se nám líbí, tak si můžeme povšimnout pár zajímavostí. Jednou z těch největších je asi to, že po pohledu do pravého horního rohu mapy si můžeme povšimnout modré kostky, okolo které jsou podobné znaky, co po sobě zanechával Kevin. Mohlo by to tedy znamenat návrat Blevina? Mimo to nalevo od Blevina můžeme vidět i 7 jakýchsi kamenů. Teda aspoň předpokládám, že to budou kameny, jelikož z téhle mapy to moc rozeznat ještě nejde. To by mohlo ale značit zase návrat sedmičky. A zároveň napravo od Blevina si jde také povšimnout, že je v moři znak celé sedmičky. To už by byla docela velká náhoda, ne? Můžeme tedy počítat s návratem Blevina celé sedmičky? A jak by se vůbec dostali zpátky do příběhu?
Když se nad tím tak zamyslíme, tak Blevin se k nám prvně dostal po výbuchu mateřské lodi při operaci Skyfire, která byla na konci 7. sezóny 2. kapitoly. Ten ještě na konci 8. sezóny 2. kapitoly sehrál taky roli, když se nás snažil bránit proti Last Reality. To se mu však nepodařilo a museli jsme přetočit ostrov, čím jsme se dostali do 3. kapitoly. Pokud by se ale měl k nám vrátit i společně se 7, tak je tu asi jen jediná možná cesta. Dalším bojem proti Last Reality. Víme totiž, že 7 je uvězněná právě touto Last Reality. A taky víme, že Kevin, nebo v tomto případě spíše Blevin, se k nám dostal právě z mateřské lodi mimozemšťanů, kteří spolupracují s Last Reality. Když tedy budeme předpokládat, že 7 i Blevin jsou někde v jedné z lodí Last Reality, tak bychom ji museli poškodit nebo dokonce i zničit, abychom je osvobodili a dostali se k nám zpět. To by tedy mohlo mít co dělat s tou raketou, která se teď staví v Dusty Divot. Tak přátelé, už se blížíme zase ke konci. Druhý vík nám přinesli s tím mnoho zajímavostí a nových otázek. Rozhodně nám nezapomeňte napsat do komentářů, co si o tom myslíte vy. Souhlasíte s námi, že raketou osvobodíme 7, nebo máte jinou teorii? Rozhodně nám to dejte vědět a třeba v příštím videu se podíváme i na vaše teorie. Na viděnou v příštím víku a nechť vás provází síla Zero Pointu.